Dobrý den, dámy a pánové, já bych s dovolením se tady ještě tady jako stoupnul, pro mě je to příjemnější. Já zastupuji společnost Nano Energies, možná nás, asi, vlastně nás většina z nás asi znáte. Snažíme se tady nějakýma matematickýma modelama zasáhnout mírně do něčeho, co po těch velkých kolosech nás bývá, to znamená poprat se s energií, které nazýváme takzvaně krátkodobou, to znamená ta, se kterou se nedá počítat, že přijde v dlouhodobém rozsahu. Tak, na začátku jsem si tady připravil jednu větu, abyste vlastně věděli, co naše společnost dělá. A je to strašně špatně pochopitelný, proto se k tomu vrátím na konci. To znamená, svojí prací chceme přispět ke vzniku energetického systému, ve kterém se propojují lidé, kteří chtějí sdílet svoje zdroje. A je strašně důležitý pro to něco udělat, aby se takováhle věc mohla stát. Tady ukážu pár obrázků. Tady to je vlastně nějaký schéma a omlouvám se, teďko všechno budu zjednodušovat, protože řada lidí i v energetice hovoří jazykem, který je pro normální lidi nesrozumitelný a proto my jsme se rozhodli, že zjednodušíme přehled, jak vlastně energetika funguje. Máme možnost takovýhle volby centrální energetiky, ano, hovoří se o efektivitě, jedné velké elektrárny, která potom posléze za nejlevnější efektivní cenu bude dodávat všem odběratelům. Nám tento obrázek připomíná něco podobného, co jsme zažili v politice, to znamená jedna velká strana, která udělá všechno nejlepší pro nás všechny. A rozhodli jsme se, že bychom radši žili v jiný designu zemi, to znamená, kde budeme mít několik zdrojů, ideálně poblíž místa, kde bude spotřeba, a ono se trošku jako vytvoří mírný chaos. Není to už tak hezký, centrální a tak dále, ale pro nás je stále lepší žít v demokratickém chaosu, než v centrálním systému, kde nahoře stojí jakýsi pán s prstenem a řekne, tak jaká bude cena na příští rok. Tak. Proto, aby ten chaos se dal řídit, tak jsem si připravil takovou prezentaci, protože řada lidí vůbec nechápe, jakým způsobem fundament energetické burzy funguje a vůbec elektřiny jako samotné. Tak jsme zkusili takovýhle stvárnění, kde převádíme elektřinu na vodu, kde se lépe představuje, jak vlastně voda funguje. To znamená, všichni víme tyhle ty velké vlastně vedení vysokého napětí. Co tam vlastně máme? Elektřina se nedá skladovat a tady musíme udržovat napětí takové, aby se nevytvářelo ani přepětí, ani podpětí. To znamená, když to převedeme na vodu, můžeme si to představit jako velké jezero, které musíme udržovat neustále stejnou hladinu. Do toho jezera se nalévá voda z velkých elektráren. Do toho jezera nám přitékají momentálně nový druh energie, jak vidíte, nepředpokládaný, fouká vítr, svítí sluníčko, nesvítí sluníčko, v takových jakoby dávkách nám tam přibývá voda. Z toho jezera samozřejmě odebírají odběratelé vodu, to znamená, jsou to jak továrny, tak jsou to jak domácnosti. Tak. A celý ten for spočívá v tom, že musíme udržovat minimální a maximální hladinu vody v jezeře, jinak se stane co? Jinak se stane blackout. A to je ten největší strašák, který asi všichni bojí. A asi si každý dokážete představit, že v žádném případě bychom nedokázali udržet tu rovinu v takto dynamickém režimu. Proto existují jakési zdroje, které se říká podpůrné zdroje, které v momentě, když je doopravdy málo vody v tom jezeře, tak honem dočerpají energii hodně drahou, tak, aby v podstatě vyrovnali do daných mezí. To znamená, tady to je základ energetiky, na kterým stojí celý ten systém. A je strašně důležité, abyste ho všichni vnímali, protože z toho vychází v podstatě úplně každodennost. To znamená, my v každé minutě, jako energetická společnost, hlídáme to, co nám do toho jezera přitéká, jak naši odběratelé vlastně odebírají vodu, a v každé minutě se snažíme to vyrovnávat. A tady asi sami vidíte, jak je velká argumentace proti obnovitelným zdrojům. Nemůžeme to centrálně řídit, protože tohle to se nedá uřídit. Na druhou stranu se to tady, určitě majiteli tady toho podpůrného zdroje strašně moc hodí.
protože ty částky jsou tady v řádech desítek miliard, který vlastně stát utrácí za ty podpůrné zdroje, aby udržel síť vyrovnanou a byla dodávka vlastně elektrické energie pořád. V naší společnosti většina našich odběratelů vypadá asi takto. Jsou to průkopníci energetické soběstačnosti, mají na střeše fotovoltaický panel, uvažují, že by chtěli svůj elektromobil, mají nějaké boilery a tak dále. Snaží se investovat své peníze do svojí soběstačnosti. My si tady těch lidí hrozně moc vážíme, nicméně to stojí strašně moc peněz a dá se říct, že se selektují si jakýž je střední nebo střední tak vyšší sociální skupiny, které na to peníze mají. A musíme počítat s tím, že i tyto lidé žijí ve vesnicích, kde žijí s nimi ostatní obyvatelé, kteří ale tolik peněz na to, aby si mohli pořídit fotovoltaickou elektrárnu nebo mohli uvažovat o elektromobilu, zkrátka nemají. A tady je perfektní příklad vlastně i starostů, který po mně potom vystupují. Je daleko lepší, tady se vracím už k tomu prvnímu, co jsem říkal, že je naše vize, když ty lidé ve vesnici ten jeden zdroj sdílejí. Uvidíte tady na příkladu tady Milana z Kněžic. Za prvé sdílejí teplo z bioplynové elektrárny, sdílejí elektrickou energii a samozřejmě svůj odpad jsou schopni znova předměňovat energii ve své elektrárně. Toto je koncept, který chceme, aby se v České republice stával a já doufám, že se bude znova opakovat to, co vlastně bylo před tou dobou nacionalizace, nebo jak jste řekl vlastně to slovo. Ale musíme si uvědomit, že teď se bavíme čistě technicky, o technických nástrojích a tak dále. A tohle to, tady ten model se musí zasadit do celostnosti modelu energetiky České republiky. To znamená, když si vezmeme, že tady máme jednu vesničku, která se tváří, že chce být soběstačná, tak jako tak neustále má buď to přebytek energie v tom poloostrovu, anebo nedostatek. A je dobrý, aby i tohle začala sdílet s ostatníma vesnicama. To znamená, když si představíme model decentrální energetiky, ve kterém doufám, že bude víc a víc odvážných starostů, který prosadí soběstačnost svojí obce, tak i tak si musíme uvědomit, že tyto starostové musí znova přemýšlet, co udělají s energií, kterou jejich vesnice v tu chvíli nespracuje. A jaký převíst nikam jinam. A to je ten model matematický, jak vlastně s tou energetikou pracovat, na který jsme 5 let pracovali a který jsme do dneška jakoby vytvořili. Jedná se v podstatě o matematické modely, které sledují každou minutu, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, českou energetickou síť a neustále vlastně vyrovnávají pozice právě těchto nepředpokládaných krátkodobých přebytků či nedostatků. To znamená, když se vrátíme ještě k tomu celkovému obrázku tady, tak my si můžeme myslet, přemýšlet tady v úrovni té vesnice, jako že se staráme o sebe. Ale my bychom byli strašně rádi, kdyby všichni ty lidi, kteří investují jdou tady tou cestou decentralizace, měli spíš v hlavě myšlenku jinou. A to je to, že sdílím tu energii s ostatními. To znamená, mám radost z toho, že můžu energii, kterou nepotřebuju pro sebe, poslat někomu jinému na druhé straně republice, tak, aby on ji využil, když zase na druhou stranu se stane situace, kde já jim mám nedostatek a můžu ji přinést sobě. Tohle je strašně složitá matematika pro velké společnosti a nechtějí to dělat. V podstatě je to teorie chaosu, teorie her a tak dále. Na druhou stranu, jak tady Milan zmínil, jsou to všechno procesy probíhající každodenně v přírodě. To znamená, co my musíme dělat? My musíme každou minutu a hodinu před vypočítávat matematickými modely, jaká nastane situace za hodinu, za 2 hodiny, za 3 hodiny, za 4 hodiny. Musíme hlídat odchylky systému, musíme hlídat výpadky jednotlivých elektráren v České republice, musíme hlídat online vlastně stav výroby elektriny vlastně v České republice.
musíme hlídat přeshraniční toky, protože kolegům v Německu se zrovna něco může stát se sítí a budou potřebovat pomoc od nás, to znamená pomáhají nám. Musíme hlídat osvit České republiky, to znamená, tady máme nějaké třeba grafy, co jsme předpokládali, co matematické modely hydraulické vypočítali a tady vidíte tu malou čárku, jaká je realita. To samé u té fotovoltaiky, zvláště v naší zemi, kde právě díky tomu prudkému rozvoji se často až 30% energie v České republice je vlastně z fotovoltaických panelů. Tady vidíte v podstatě systém matematického frontendu, který je vlastně online na české energetické síti. Bavíme se o konkrétním datumu 20. září, někdy v době od 9 do 10 hodin. A v soustavě vidíte, že řádově minus 300 až 500 MW hodin chybí. To znamená, co se tady děje, tady v podstatě majitelé podpůrných zdrojů každou minutu, každou hodinu do té sítě za několika násobek dodávají energii strašně drahou, tak aby jsme nebyli vystaveni blackoutu. Právě tohle je obrovská příležitost pro soběstačné obce, které v tu chvíli upraví své chování a místo toho, aby spotřebovali elektřinu, tak ji pošlou do sítě, protože ví, že je v nesnázi. A tady ta hodnota, která je teď utrácena na podpůrné zdroje, které většinou fungují na spalování plynu, se dá přes naší společnost transferovat jakoby bonus té vesnici k tomu, aby mohla vlastně získat levnější elektřinu. Tady jsem si připravil print screen obrazovek našich vlastně traderů v době třeba 12. září na opačný stav. 300, 400 MW hodin volných, nikdo neví, kde je použít. To znamená, pakliže víme, že můžeme tady v tu chvíli naakumulovat do obce, tak je můžeme naakumulovat do nějakého prostředí. A právě tohle ten systém, na který jsme 5 let pracovali, nám umožňuje svým způsobem profinancovat hlavně technologie. Já jsem se tady připravil jedno, my jsme většinou lidi jako, že jsme se pustili do energetiky, ale v podstatě nás ta energetika nudí, tak se trošku bavíme, takže třeba organizujeme koncerty, kde mladí lidé prostě si na svoji energii osvítí stage a já pak na konci, tady vidíte v podstatě obrázky lidí, jak oni vyrábějí na šlapacích kolech energii a svítí si vlastně scénu a společně s muzikanty vytvářejí nějakou náladu. A chtěl bych upozornit hlavně, koukněte se na tváře těch lidí, protože to je poslední věc, na kterou bych chtěl upozornit. Když je nám říkáno, proč by dneska lidi měli chtít sdílet energii. A pro mě právě zážitek z těchto akcí je důkaz toho, že sdílet svoji energii nebo sdílet svůj zdroj s někým jiným, který nepotřebuje jenom pro sebe, to je pro mě obrovskou hodnotou. A my bychom strašně rádi tou svojí matematickou silou umožnili vzniku energetického systému, ve kterém právě lidé, kteří se rozhodli sdílet svůj zdroj a svoji energii, svoji investici, pomáhat vlastně i druhým. Nemyslet jenom na sebe, že si postavím elektrárnu na střeše a budu tím pádem jako ohraničen. Ale s vědomím toho, že když tady tím směrem investuju a někdo další investuje podobným směrem, že se potom můžeme podělit. A bude úplně krásný, když se tam to dostane i do vesnic a do všech ostatních věcí. A dovolujem si tu naivitu v tom každodenně pracovat a právě svojí prací na tady tom systému ho vytvářet. A myslím si, že jsme hodně daleko. Já jsem si připravil některé čísla, které jsou i pro nás překvapující. A v podstatě jsme jednoduchým výpočtem zjistili, že v České republice
právě tady v tom rozmezí toho minimální, maximální hladiny dá jednoduchým matematickým nástrojem ušetřit ročně až 10 až 20 miliard českých korun. Pro tady Německo je to 780 milionů euro v České republice, co se dá ušetřit. Podařilo se nám z několika násobit likviditu právě těchto krátkodobých energií, kdy dneska převádíme měsíčně až 19 gigawatt hodin měsíčně na vyrovnávacím trhu, což je trh, který pomáhá ČEPSu v podstatě vyrovnávat soustavu, se realizuje až 9 gigawatt hodin přes naši společnost měsíčně, kterou vlastně my pospojováváme z různých stran. A dovolujeme se právě vystupovat tady s obrovským entuziasmem, že právě v těchto složitých věcech možná vede cesta, jak pospojovat komunity a vědce a lidi, kteří nemají politickou sílu, ale mají chytrost a vědomí kam dál. Díky.